want to. You know that I would be a liar if I were to say to you, girl, we couldn't get much higher. So come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. Hezky sám se uklidí, to je tak milý od něj. A to se mi líbí. Jo, o tom žádná. No jo, ten si tam hází, no. Dobrý pokus. Tak. Pokus tam určitě byl, no. By mě zajímalo, on na sobě má otrhaný hadry, ale odněkaď vytahuje další a další bomby, to je zajímavý, jak to funguje. Nechtě vidět odkaď. No, to je přesně ono, no, to je přesně ono. No ty jsi ještě napěl dolů, ne? Se tam trošku zaplet do kolegy. Kdo oba? No. Jo, je to tam. Je to tam. Jsem líbí fyzika těch fleků krve, no. Jo, no. S tím se moc nepočítalo. No, tady je za rohem myšák, že jo? No, vodili ho, třeba dostaneme lidskost. Dobře. Já nesnáším ty louský koridory, protože ty zbraně jsou to tak strašně zasekávají. O jo, no. Dostal jsem hovno. Dostal z kulový, ano. Jako obvykle. Jako viděl jsi ho, ona ta šance není nejvyšší, když jsem tam zabil asi 12 kresáků po sobě bez jediné lidskosti. Chudák! Ty ho chceš jítnout z toho útesu. Dal mi lidskost, nedal. Nedal, no to je pravda, no. No. Dolu s ním. I když ono tomu asi nepůjde, no. Ježiš, nahoře budou zase tíhle ti gauneři. A je můžeš proběhnout. A já to neumím. Ale umíš, stačí držet jedno tlačítko a druhý tlačítko. Jedno tlačítko a páčku k tomu, to není zase raketová věda, no ne snad? Nechci. No nemám pravdu. Nemáš. Vždycky mám pravdu, daťák. No, nemáš. Já mám alternativní pravdu, OK? No. Hele, zkus se schválně nechat trefit bez cheatu. By mě zajímalo, kolik poškození budou dělat tady ty neřádi teďka. A já nechci. Tak tak provědu, udělej to provědu, ne? To zase bude na... no... Občas se musíš nechat trefit tou cihlou do těch kulí. Dobrovolně. Ne. Ne. Víš, že někdo by za to klidně platil? Já nejsem ten někdo, víš? Někdo ten někdo být musí, hele. Je. No ale nejsem to já. Ten si kráčí jako já, když stanu ve 3 ráno a mám žízeň, no. A když se ta příležitost tak hezky naskytla, no. Když ta možnost je. Proto mě nepouští do IKEA. Jo, no. Zítra v novinách. Místní idiot v IKEA se válel do nábytku. Páchal nevyčíslitelné škody. O, všechno je vyčíslitelný. Na jeho útěku z místa činu se stavil v Tesku, kde si strčil slaninu do gatí, vzal pytel bramburku a potom přes hřbitov utíkal pryč. Lokace pachatele je neznámá. V obchodu nápis Tomberta nemám rád. Oh, vynik nám zanechal kódovou zprávu. Čeče, máš rád steak? No, když je dobře udělaný, tak jo. Já to nedávám. Já nemám rád ty krvavý. Oni steaky, oni jsou takový jako, oni v sobě mají ty tlachy, šlachy, nebo co to je? No, no to ne, to musí být libovej steak, ne takovejhle ten hnusný.
No a maj... když vykáš ucho. No a mají v sobě právě takový ty křupavý bazmeky, občas tam najdeš nějaký zub a tak. A jako mě to úplně nesedí, hele. No to nasrat, to taky nechci. No jo, no. Já jak jsem začal znovu jíst maso relativně nedávno, tak tady to mě nedělá dobře. A textura je jako problém. Já jsem si všimnul, já jsem strašně texturovej jako požírač, jo. Mně nezáleží ani tak na chuti, mně záleží na té textuře, jaký to je v puse potom. Tak si udělej novou v Gimpu nebo v Paintnetu a je to, ne? Tenhle člověk si myslí, že je chytřejší než my všichni ostatní. No vím, že než ty určitě. Tatěk, nemluv tím poklesným hlasem, mně to potom přijde jako, že se nebavíš. Tak teď nevím, co ti na to říct, no. Fakt nevím. Problém je, ty se bavíš jenom v zábavných momentech a nebavíš se, když je nuda, víš, to je tvůj problém. Ty neumíš ocenit dobrou nudu. To je přesně ono. Že u tebe vždycky mám to uložit? Jo, můžeš. Myslíš by, že prostě u tebe vždycky, prostě jakmile něco není podle tebe, tak někdo něco neumí. To ne, no, že bys ty něco neuměl, ne. Když já ti nevím, no problém je. Já vím. Vem to potom žebříku nahoru. Ale problém je, že užívat si nudu je něco, co se sebou nenese žádný negativní následky. Ne, to znamená, deprese. O čem to? Ne, když se nudíš nudou, tak budeš mít deprese. Když se bavíš, tak přeci neupadneš do depresí, ne? No když se bavíš během nudy, tak to už je známka nějaký psychický nerovnováhy. No ne, to znamená, že se dokážeš utvořit vlastní zábavu. Ať už to znamená, že tamhle se díváš na to, jak schne barva tady posudek nahoru, nebo se tamhle močíš do kouta, to je jedno. Nebo třeba někoho trápit, že no. A tady je doleva. Jo. Yeah. To je v cajku, ty jenom potřebuješ proběhnout doleva, to by neměl být problém. Je tady zase. No, tam jak je, vidíš, tam. Tam dopředu, no, tam. Tam jo. Tam. Je, nedívej se na svůj obličej. To je jak ta slanina, co jsem si v tom Tesku strčil do gatí. Jako ono tě to asi trošku zraní ten oheň, ale neměl by to být konec trošku. Světa. Trošku. Tak teď to nedáš. Nedám, no. Nedáš, no, protože ty se musíš nechat jednou se smahnout, vstát, a potom musíš mít právě ten zbytek života na to, abys to doběh tam, no. Jenom prostě, když vyběhneš nahoru po těch schodech, tak nepřebíhej na druhou stranu toho mostu, jenom si to švihni doleva a sprintuj. Jo. Já musím prostě furt jenom po té cestě, no. No. Já doufám. Víc plus minus. Plus minus. No. Jak státní rozpočet. To je spíš plus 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 a dluh je taky plus plus plus, no. To je minus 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 a pak plus plus plus. Nečkej, to je pak takový ten schodek, ale on to je spíš schod, víš, ne schodek. No to je pak jáma, no. To je spíš propast, to je spíš Mariánský příkop. Tak, staň a na zbytek života to doběhni. To jsou mechaniky, to tok. Tady ty dveře nalevo. Jo, nalevo. Tady jsi prvně potkal pana Soléra, pana Slunečníka. Pana Konečníka. Ne, on je dobrý, on ti, on je tady. O čem to mluvíš, on ti pomohl vyhrát ten boss fight, jinak by si s tím totálně seknul, kdybys ho neměl. Jo, nebude mít pro mě žádný dialog. Ne, ne, ne. Škoda. Já si myslím, že bude jako reagovat. Teď jenom pod přilbou. Ježiši Kriste, doufám, že ten debil už někdy v životě nenajde další lidskost a přísám bohu, jestli mi ještě někdy se sešle, tak žádný slunce už v životě nevyjde. Já už nechci. Ne, dveře na levo, dveře na pravo. Ty si pleteš zase pravo a levo, to druhý levo. Ty jsi mi říkal, že to je na levo. Tenhle sklep si sebral v tom kostele. Teda sklep? Tenhle sklep, no. No, ten klíč si sebral v tom sklep kostele. Sklep postel. No, co kdyby byl kostel ve sklepě?
Hrál jsi někdy Metal Gear Solid 3? Ne. Through darkness and silence, through the night. Nedělej to, prosím tě. Já už jsem dneska trpěl dost. Je to, že je to dlouhý žebříček ve videoře, jak o čem to mluvíš, jak nedělej to. To nejde, tak to nefunguje. No. Ježiši. Tak. Zkus nemrtvý. Pozdě. To zkoušíme už dlouho. Schody nahoru jsou dobrá cesta. Myslíš? Schody nahoru jsou dobrá cesta. Zkrátka vpředu. Pohlaď kámoše, aby si to z těch schodů nefláknul jako minulý týden. Ježíš, nemusíš ho ale umlátit, nemusíš ho ušťouchat. Já nechci spadnout ze schodu, ty schody jsou dlouhý. Jsou no. A je. Tak to mě zajímá, jestli si budeš pamatovat, kde je tohle. Já vím, tady vysili ti chlápci. Tak to mě zajímá, jestli si budeš pamatovat, kde je tohle. Už bys možná mohl být nějaký indicie. No já indicí mám, ale... Už možná by no, se ti jasný, mohla... já vím. Už to je ono. Možná pamatuješ na tyhle dveře, když jsi tudy procházel poprvé. Víš, je kravina. Ono, když ty dveře se snažíš otevřít, tak ono ti to napíše, že nelze otevřít z téhle strany. Ale ve skutečnosti to jsou mřížované dveře, kterýma bys tu hnátu mohl klidně prostrčit a otevřít si je i z téhle strany. To je největší kravina, co jsem v životě slyšel, protože oni k otevření z té druhé strany nevyžadují ani klíč, takže to znamená, že tam je nějaká idiotská petlice. Petlička, no. Taky nesnáším, když někdo ke mně na ulici přijde a chce, abych mu podepsal petlici. No, ale sáhnout na petlici. Jo, až se začínám červenat. Nevím, jestli to je z toho krevního tlaku nebo z čeho, ale... Takže tady máš zkratku, no. Víceméně bonfire je tam nalevo přes ten můstek. Já vím. No dobře, no. Tak chceš jít dolů, kudy jsi přišel teďka po těch schodech. Já nechci jít nikam. Takhle akorát obnovíš bomboslavy. Já vím, viděl jsi to? Ten se dostal blízko, ne, že ne? Ale... Může být, proč by ne? Ty jsi zadělal na problémy, ani si nedostal lesus navíc. Furt máš jenom 8. Vidíš, jak jsem šikanovaný. Na těch nemůžeš... Nemůžeš se sám začít mlátit prknem do hlavy a říkat, že ti někdo šikanuje. Puklej kulatej štít, no. Stejně puklý jako naďáková trpělivost, to je hrozný dole, všechno je puklý. No, to tak jako... Tak a teď kudy? Dolů! Dolů. Jenom... Dobrý. Jenom neskákej, Ty dveře jsou tady dobře otevřené. Že jo? Výtečný. Pan Karel Miyazaki je nemohl dát na druhou stranu. Nemoh, no. Až uvidíš potom nějaký ty pozdější lokace a jejich odfláklost, tak možná ta výmluva, že na to neměl rozpočet, je docela na místě. Až tak, jo. Vítej v apokalypse. Co? Máš rád pejsky na ťák? Máš rád hodnýho Azora? To moc není pejsek. No, Azor by ti rád totiž ukousnul kostičku, víš? No. Dochází ti zelená, dávej na to bacha. Tam tu. Co není kost? Azor ti kousne do té teleportovací kosti a teleportuje se nahoru k Osvaldovi. Jak si můžeš možná všimnout, tak Azor je pěkný krásl. Tam je hodně Azor. Tam jsou 3 Azor, no, minimálně. Mimochodem tohle je pro tebe špatná pozice, protože ty budeš sekat nad něj nejspíš. Jo. Ty jsi sekal nad něj.
Aha. Azor naštěstí není tak silný. Ne, ale je debilní. Jo, to kus, ale nemůžu víc než nesouhlasit. Já mám pejsky rád, ale co je tohle, to je podraz. Ono teda tak, on má steklinu, no. Ty když bojoval s těma gargoylama, tak jsi byl taky trošku steklej, takže bys možná pro Azora mohl mít trošku pochopení, nemyslíš se? To jsem taky měl steklinu, no. Chtěl bys někdy dostat steklinu? Ne. No ona má jenom 99% úmrtnost, víš? A ježišmarja, no. Proč jsi tak divnej, nebuď divnej, bav se se mnou jako normální člověk. A to je normální, chtěl bys dostat steklinu? Je úplně normální otázka, tak to bude slečno, já vás neznám, ale chtěla byste dostat steklinu? Steklina je, nebo normální je to, co si normálním uděláš, OK? Když začneš něco dělat hodně, tak se to pro tebe stane normálním. Jo, jestli to ostatní lidi budou vnímat jako normální, tak o tom by se možná dalo debatovat. No, o tom by se dalo debatovat. No, možná, no, jako víš jak. Všechno má, že to není tak jako černobílý. Ty sráči jeden. No ono prostě je tady, kdyby jsi dostal se na tu plošinku. No ale ono taky sekáš na dně, víš, když jsou na těch schodech. Mě nezajímá. No to by tě mělo zajímat, protože pak máš problém. Doluběš. Jo. Už jde zase nahoru, hele. Tohle se mu nelíbilo. No, a tak tohle to je jiný, to je jeho gámoš. Tak, a ještě minimálně jeden. Mimochodem, celou tuhle lokaci jsi mohl vidět ze zhora, kdyby ses někdy podíval dolů, víš? Já se divím, že ses nepodíval, ty jsi takový obdivovatel prostředí ve videohrách. Já se podívám, ale až to nebude pések. Pések! Čoklofon! Azor, no. Steklý hovado. Do vohně s nima. Bobrman. No, to je ono, no. Můžeš si upít tady Azora. Myslím, že jo. Sice psi nejím, ale... A i když taky tam byl docela dobře rozvalený na tom šutru. Tam to byl zlej. Vidíš? Tady na tebe je ten most. Vidím. Tam jsou věci, čištníci. Tam jsou bomboslavové. No dokonce. No vím, že tam byly nějaký svině, co po mě něco házeli. Lučišníci vlastně taky házejí šípy, oni k tomu házení jenom používají luk. Pozor, podnutí dozad. No. Azor vytáhne kudlo a zapodne tě. No. Takhle budou vypadat naše domy, až covid bude pokračovat ještě rok a půl. Nebavíme se vůbec o dobře, tom. Dobře, sorry. Tak on se nechce bavit o steklině, on se nechce bavit tady o viru. On se nechce bavit o tom, jak překládá manuály na pračku. Ticho. Tak co já s tebou mám dělat? Nic. Užívat si ticha. Není ticho, já slyším akorát praskající oheň, ve kterém hoří Azorové. No, tak to je ambientní zvuk, tak očistnej oheň. Musí stačit. Očistnej ambientní oheň. No to musí tak páchnout. No to musí, no. A ten škvařící se pesek tam taky. No jsou věci. Ježiši, tady to někdo nestih. Malinko. Ono to je tady takový vertikální, jo? Tady to vypadá jako v San Francisco. Tady to vypadá tak jako docela... Docela dobře, víš? Tady se nezdařil. Ono to je tady takový travnatý, no. Ono to je tady trošku zarostlý. Prostě tady bordel a plava. Smrdět ty kanály a ty splašky a všechno tohle. Dobře. Jo, některý ty dveře jdou otevřít, jo? Je to tam? Jo, tyhle, já myslím, že to je živý, že to po mně chce zaútočit. Ne. No. Já jsem čekal, jestli se dostane na tyhle bedny. Hnedka, jak jsi se šel dolů od těch Azor schodů, no, tak jsem čekal, jestli bedny dostanou svoje. Na všechno se dostane. Co to je? To jsou nějaký kraviny, to mají být asi nějaký pytle, ale vypadá to jako nějaký dřevěný úly. No, já jsem zase říkal, že to je nějaký včelý oul. Já myslím, že to mají být pytle, ale mají texturu dřeva. No, dřevěný pytle, no. Nechci se nedostusovat?
Docela mě znervozňuješ. Ty, já jsem se lekl. Čeho? No, tady toho. Do toho přízraku. No, nejsou internety. Jo, tak to až se vrátí z internetu, tak to budeš mít dobrý překvapko teda, chlape. Aha. Tak to se mi to seklo dobře, no. Už aspoň víš, co ta zpráva, která ti píše, že ti čeká bodnutí dozad, naznačuje. Tak to nebyl přízrak. Já se omlouvám, no, já nevím, co mám dneska s internetama. Tohle bohužel nebyla tvoje chyba. To znamená, že k tobě musím projevit soucit a nemůžu se ti smát, což je docela nepříjemný pocit. Ale ty se nebudeš smát i tak. Ale ty tak zase nebuď takovej, víš, že to není pravda. Ne. Víš, jak jsem ti pomáhal s těma gargoylama? No, budíš, ne. Jak když jsem říkal, Gaťák, dobře se ti, jak když jsem ti pomáhal s tím bíčím demonem minule. Bíčím demon. Jak jsem ti říkal, Gaťák, dobře si vedeš, když jsem viděl, jak absolutně to kurvíš. Co? Tak to nebylo hezký. Nebylo to hezký, ale byla to pravda. Chceš, abych tě lhal tady do uší, nebo co? Hele, asi možná spíš jo. Hele, podívej, na to, že tu hru hraješ poprvé, tak dostat ty gargoily dolů na, já nevím, 6-7 pokusů není špatný. To byl asi 20. nebo 30. Buď pokus, ale drž hubu, protože když se ti snažím pomoct a takhle ti komplimentovat, tak ty komplimenty ani nechceš, ale když ti říkám pravdu, tak si stěžuješ, že jsem moc přísnej na tebe. Ano. Takže nechce pravdu a nechce lži, tak co já s ním mám dělat? Mlčet? No. Nemůžu. Ježiši, zase pésci. Pésci jsou lehký. Pésci jsou hovno. To já tíhle ti pésci, ne normální pésci. Normální pésci jsou fajn. Tak pro žádnýho nemáš. To mě už taky někdo osočil za to, že nemám pésky rád. Jak můžeš mít rád pejsky, když nemáš žádnýho pejska? Ale já jsem mýval pésky a mýval jsem je hodně. 25? Jeden pések na každý pokus u gargoylu? To je komedie 2. No, To je humor 2. To je humor na nově. Víš, že je tvůj problém, ty nedokážeš najít komedii v tragédii. Můj problém je, že jsem ti odsouhlasil, že budu... Podívej, můj celý život je tragédie a dokážu se tomu smát. Čili tím pádem, ty by ses měl dokázat smát tomu, že tady v digitální hračce se ti nedaří zabít bossa. No a zase, já mu zase říkám pravdu a fakta, ale mu se to nelíbí, tak co asi mám dělat s tímhle člověkem? Já nejsem ten, kdo se tady naštvává u digitální hračky, OK? Hezky to vzal obloukem, Azor. No jo. Počiň to doprava. Tam? No jo, tak jako můžeš, no. Nějaký dveře byly nalevo, nezapomeň je. Nemiň je. Aha. Proč to přeskakuješ? Já to chci otevřít. Tak jsi normální. Přesně pro tohle, nesnáším idiotský kouzelník, jo. On má blbou magii, ale i tak se nedokáže dostat přes idiotský dveře. Tam je chlápek v sudu. Máš pravdu. Tyve, to je furt někdo od někať, ale že si tyhle každý je zavřený někde, tak to neza... Zamkl mě tady nějaký debil. Ty jsi vysvobodil chlapka v barelu. To je logika tohle. Jsem data. Dovede si představit, že by ses představoval jako jsem data z toho rozprahy. Uvízl jsem v šalině. No ale počkej, to se mi jednou stalo. Asi ještě 15 dalším cestujícím. Má důležitý úkol, bacha, bezďák má úkol. No, můžeš být taky bezďák, no, to je totiž přesně ten vůz, co má na sobě, to je ten... ...plápek. Vrátí se jo, do svatyně ohňostroje. Jo, jasně, tak je dveře, tak ti může používat magii, jo. Ty vole. On má magii, ale nedokáže pomocí jeho magie otevřít dveře, víš? Já tak strašně nesnáším kouzelníky. Já tak strašně diskriminuju kouzelníky.
Kouzelníci jsou dobří, když nejsou dementní, ale tohle je vyloženě super dement. Tak já mu otevřu dveře a najednou to je nějaký trigger, aby mohl spouštět svoji magii. Kdyby kouzelníci byli rasa, tak já bych byl ten největší rasista, kterýho by si znal. A tak to je jasný. Běž doleva, běž doleva. Cože? Ty jsi něco slyšel, já ne? Protestanti, vole. Stávkující. Čekaj, mezi tím, co mě tady padá můj mikrofonový aparát. Ne, možná jsi to zaslech? Těch tady zase jak nachcáno. Není. Ale jsou to normální šmejdi. Jo, to jsem přesně čekal. Dejte mi pokoj. Ale tak si stávkujte, teď já vám to nezakazuju. Ty jsi zaměstnávatel a tohle jsou odbojáři. Odboráři, ne? Odboj, já nevím. Když... Tohle jsou tvý zaměstnanci, když jim odmítáš platit víc jak minimální mzdu. Když jim odmítám platit. Jak hustý by to bylo, kdyby minimální mzda byla 69 korun? Vůbec ne. Tě chtěli upálit, no, si mysleli, že jsi mistr Jan Hus? To jde. Dvě lidskosti, to není špatný, no. Dvě licence. Musel jsi zavraždit pár lidí, ale tak všechno má... Ale tak všechno má svoji hodnotu. Tak to asi nepochybně. Jako je to tam tmavý, no, ne, že ne, tak trošku tam ta lokace neexistuje dál už pak, no. Mě tohle to deprimuje. Pan Karel Miyazaki neměl rozpočet. Teď on neměl rozpočet ani na to, aby tam u tý zkratky nahoře otočil ty dveře. Já ho tak strašně nesnáším. Griggs z Valheimu, pana Miyazakiho? No ne, pana Griggs z Valheimu tady. A lidi z Valheimu jsou dobrý. Já jsem chtěl něco říct, ale místo toho jsem zase vydal akorát guturální zvuky. Jako z koulí, jo, že guturál. Ne, to je jako útrobní. No, takže z koulí, ano, máš pravdu. Když já nechci zase ty zmetky tam. Zmetci nejsou problém, protože tentokrát už ví, že tam jsou. No, to neznamená, že na ně stihnu zareagovat. Znovu nablití. Jo. Jsou. Nenech je, aby se ti dostali za záda, ok? Takhle ti to povím. No, pokusím se. Oni to jsou strašný mrchy. A svítějou jim oči. Což, pokud chceš být tajný a skrytý v temnotách, tak to nejlepší, co můžeš udělat, je mít dvě jasně zářivý a svítivý oči. Hele, samo Fisherovi... Já jsem to chtěl teďka říct! On se... To nevadí. Nenech, ať se napije. No, no, no. Tohle je blbý. Ztráta krve není jako jed. Ta, až se stane, tak ti prostě ubere část zdraví, ale potom už to nepokračuje dál. Jo, že to jsou v tisku. To jsou furt ještě dva. Už jenom jeden. Když se ti naplní ten ukazatel, potom co oni do tebe sekají, ten co se tam na chvilku teďka ukazoval, tak když se naplní na maximum, tak ztratíš tak třetinu svého zdraví, ale není to jako jed, že by to postupovalo postupně. A víš co, no, ten zatracený čaroděj tam stojí a čuměl na to, jak teďka zápasíš o svůj život, jo? No protože ti mi pomohl, že jo? Já je nenávidím. Zázrační bezděláci to jsou. Já to mi zase vpadne dozad. Myslím, že do těch dveří, ze kterých vylezli, tak můžeš. Protože ty dveře jsou původně... protože ty dveře jsou původně zavřený a teprve pak se otevřou a oni z nich vylezou. Taky dobře detailní místnost. Tak to tady museli mít dost zábavný teda. Vidíš? Ale nějakou zábavu si z toho dokázali udělat. Což znamená, že ty bys měl v reále být, jako jsou NPCčka v Dark Souls.
Něco na tom je. Na tom pánovi nepochybně. Zkus útočení. To nevím, jestli není zpráva, jenom že je můžeš fláknout přes dveře, když jsou ještě zavřený. Drti zbroj. Drti zbroj. Mailbreaker se to myslím jmenovalo v originále. Což znamená poštoničitel. To je likvidátor pošťáků. Likvidátor po... Ten by se mě docela hodil v reále, hele, ti pravdu povím teda. Ale to bude jenom tak nějaký joubátko na obratnost. Tam je gámoš. Je tam gámoš, že on trošku prosvítá. Ty jsi získal nějakou helmu si, Gargoylu. A tu se můžeš mrknout. Dokonce dvě máš. Dilblice chrliče, magická bytosti, která stržela zvon. Sloužila je spíš jako doplněk vzhledu, neboť kůži mají neuvěřitelně tvrdou. No, já mám tvrdý aktuálně něco jiného. Když se na to podíváš, tak ve všem je lepší, než to, co máš na hlavě ty. Ale je těžší, jo, nějaký to kilo. Budeš vypadat jako absolutní trotl, ale statistika má je lepší. Okay. Já jsem na to sahal. No a co ta zbroj? To bylo, ty jsi nesebral zbroj, ne? No drtí zbroj. To je meč. Fakt? To je jako meč, tyve, co drtí zbroj, víš? Tyve, drtí zbroj, tyve, tak čekám, že to je zbroj. Jo, čekal, že to je zbroj, protože to mělo ikonku mečíku, jo? Ježiši. Vypadá skvěle, hele, máš ten drip. Máš kapavku. Vypadám jak los. Nebo sob. Víš, jak protivný by tady to muselo být, jak by se ti to pořád o něco zachytávalo. No to si píše, jo. Jo, a tady ty dveře nalevo, tam teď vylez ten třetí zmetek, no. Ale tam myslím, že nic nenajdeš. Opět, taky perfektně dekorovaná místnost. Tady to v Praze ti vyjde na 50 000 měsíčně, mimochodem. Jo. To je dobrý, to je dokonce ochrana fousů. Jo, no. Tím bys mohl někoho napíchnout. Teď si vem, kdybys před někým stál a kejchnul. Tak ho zabiješ, no. Tak ho zabiješ, no, na férovku. Sorry, mám alergii. Tahle chodba, nebo... Má pravdu. Tahle cesta... Dík. Je taková relativně otevřená, ale tak mě přijde strašně klaustrofobická. Tak bez té zprávy bys nevěděl, že tam je jasný místo. To nemůžeš brát jako, že to zase nemělo svoji jistou hodnotu, no ne? No nemám pravdu. To je přesně tyhle, jak upozornění tyhle na mikrovlnce. Pálí. Já myslím, že tohle upozornění je o něco hodnotnější. Co, na ty mikrovlnce? Ne, tohle, co jsi udělal teďka. Já vím, že tady bude přepadení, no, ale... No. Jsou hrozný hovádi tohle. Ježi, to jsou zase tyhle ty píče. To je sviňárna, co? Jo, takhle. Sprintuj, sprintuj. To nepůjde. A ten zázračný bezďák tam celou dobu akorát sedí. A stojí. A jenom si říká, jak je rád, že konečně může používat jeho zatracenou špinavou magii. To ví. Já tak strašně nesnáším kouzelníky. A kouzelníci jsou dobrý, když to nejsou totální kokotí. Já je nemám rád, protože si myslí, že jsou lepší než všichni ostatní a to je vlastnost u lidí, kterou já nerespektuju. A ty to děláš ty? Nevím, o čem to mluvíš zase. Zase takovýhle obvinění. Strašný parchanti tohle, ale já je nesnáším. Já je nesnáším, protože si myslí, že jsou lepší než ostatní. To jsou věci. Dobrá zpráva je, že tohle, až na ty pejsky, je nejlehčíc proběhnutitelná sekce v celý videohře.
Tak, utíkej, já ti to klidně přenechám. Utíkej. To je hrozný. Kam jsme to dospěli, že já musím hrát hry za něj? To je jako když malý Jarda přijde za tátou, protože nedokáže porazit level v Pac-Manovi. To je hrozný. Ano, malej datíku. Odehraj ho za tebe. Víš co, aspoň se nestydíš, to je dobře. Lidi by měli být hrdí na svou zbabilost, já to říkám pořád. Ne, já jenom nebudu opakovat dokola furt to, co už jsem prošel. To je fakt jak malý dítě tohle. A to jsem si... Já jsem velký dítě a ty jsi malý dítě, víš? Jo, jasně, ty musí být vždycky ve všem věcí. Ale nebuď zase nakrknutý, okej? Okay? Nejsem. Proč jsi tak na... Kde se tady vzal? Proč jsi tak strašně náladový člověk? Jo, oni padají ze zhora. Asi ono, bomboslavové. No ne, asi, oni fakt spadli. Nebuď tak náladovej, měj dobrou náladu, to je to tak těžký. Teď hraju s tebou, nemůžu mít dobrou náladu. Já mám náladu pořád a hraju s tebou. V čem je problém? Okay, tohle přebírání ovládání musí přestat, já hodím ten ovládání z okna. Já ho hodím z okna. Ty ho nemáš proč házet z okna, okej? Okay? Ne. Jo, tak si doveď představit, že bys tu hru hrál beze mě, okej? Okay? Jen si to představ. Tak bych jim to šel vrátit, nebo bych si vůbec nekoupil. Hm? Proč zumřel? Jsou to hajzly. Proč zumřel? Já nevím, se mi nechtělo už. Já tak strašně nesnáším kouzelníky, bože. No a tohle to nebyly kouzelníci, že jo? Tohle to byly jiní šmejdi. Bože, proč se tam kouzlili? Já bych jim vykouzlil takový úsměv na držce, že bys viděli. Já bych jim vykouzlil meč. Přiště, no. Harry Potter je debil, bych ho kopnul do obliče. Jo? Už tam má jednu jizvu na čele, že jo? Protože ho někdo kopnul do obličeje, protože nesnášel kouzelníky, no. Z dobrýho důvodu. Neusekl do obličeje. Jak to, že já je tady mám a ty se tady neměl? No, viděl, kdo to hraje, no. To je největší kravina, kterou jsem kdy v životě viděl, slyšel, lomeno zažil. Oni popadali ze zhora, no. Asi jo, no. Ale je to takový docela divný. Je to docela jetý jakože. Au! Teď jo, to byli ti, co jsem já sejmul, ty čtyři v té malé místnosti. Asi jo. Jo, musí to být oni, jo. Tím pádem po mně nemohli jít, no. Oni protiútokujou tyhle priviti, proto je nesnáším. Jo, protiútokujou hodně, to jsem si všiml. Oni totiž protiútokujou víc než jakékoliv jiný nepřítel z celý hry, víš? Co to šmejdi? Jsou to strašní parkanti. Bože, jako já nesnáším tu šavli, proč tu šavlí skáče dozadu? Co jsme v cirkusu? Já jsem v prdeli. No to bylo hezký. Takhle to má vypadat, sakra. Kruci no, písek. Asi má, ale nevypadalo, no, tak ej. Je tam fakáč. Tohle je dobrý, tohle je dobrá ta. Daťák, když po něm chci, aby se mnou šel hrát Dark Souls. Tak co mě zbývá? Já příště normálně regulárně řeknu, že ne. Tohle budeš ty příště. Já nevím, vždy ta hra je tak kouzelná, co máš za problém? Proč jsi tak, kolik ti je, není ti nad 30? Ty bys se neměl nechat takhle lehce frustrovat, není to dobrý pro tvůj krevní tlak, okej? Okay? Mně už asi 500. To jsou věci, které si musíš ve tom věku hold hlídat. Tak jo, tak okamžitě jdeš do spam listu a budu mít play. Ne. Takhle no, zase ne, nemůžeš mít ten krevní tlak na nule, že jo? No to bych neměl na nule, neboj, o to se postarají jiní. Nějaký tlak tam musí být. To si píše, jo. Máš málo života. Jo no, ty taky, když si můžeš hlídat ten tlak. No. Jako ohníčku, jo. Musím utíkat, abych se mohl nabumbat. No ty jo, ale já se ti nedivím, že to máš plný zuby, tohle jsou takový otravný bestie.
Co to šmejdi? Ale nehorázej. Uskakujou, hajzlové. Mě se ty protiútoky, protože to si vůbec nevšimnu, že něco proběhlo a jsem tuhej. Jo no. Jako nejhorší je, když ti takhle k silnému nepříteli hodí toho čokla. Jo. Jako kdyby něco takového udělali u nějakého boss fightu, tak já bych normálně tu hru zahodil do obliče, protože na to bych i já se vysral. Ty čuklové, no, oni jsou tak strašně, oni jsou tak strašně slabí, ale jenom to, že tam pobíhají jako trotlové, je tak strašně frustrující. A ty si protože vidíš. Člověk se pak nemůže soustředit na ty velký gaunery, ne tě jak tahle hra je sračka, proč to hraje? Co za kreténa si tohle vymyslelo? Ale někdo ke mně přiběhl, já nebudu vůbec jmenovat, ale někdo ke mně přiběhl a ne, měli bychom hrát Dark Souls. Jo, ale když se bavíš, tak se bavíš. Já jsem v naivní důvěře řekl jo, ty no a to bylo. Bože, tyhle čuklové, seriózně. Půjdi k boss fightu a zničíš tuhle hru. Tak strašně protivní jsou. No jo. Když jel boss fight, jsou dva tyhle čuklové, tak normálně by to bylo na předržku. Ty vědět si mi, že by byl u těch gargoylů. Hej. Je ta zbroj vůbec k něčemu? Je slabší. Je dobrý, když najdeš v polovině nebo ve čtvrtině hry slabší zbroj, než máš. Víš, co tohle je? Tohle jsou totiž ty začátečnícký zbroje. Když bys si vybral, že chceš být na začátku zloděj, tak bys dostal tuhle zbroj. Kdybys chtěl být na začátku čaroděj, tak dostaneš tenhle plášť čarodějů a všechno s ním spojenýho. Mm-hmm. Takže vlastně ten začáteční čaroděj se dostal tamhle, kde je zasekl ten zázračný bezďák. A začáteční zloděj se dostal sem a tady umřel. To se daleko nedostali. To ne, no. Yeah. Tak hraj. Já nechci ostřelovat. Tak hraj. Když tam bude další boss, tak já uteču. Jak protivný by to bylo, kdyby do nějaký arény s nějakým bossem dali dva psy normálně? Jak protivný by to bylo, kdyby tyhle psy dali dohromady do arény s bossem normálně? Ještě, že to žádná lokace v téhle hře nedělá. Končím. Jak protivný by to bylo? Ještě, že v žádný sekci téhle hry se to neděje. Ještě, že to byla jenom hypotetická situace, kterou jsem jen tak jako nadhodil. Ještě, že se to skutečně v té hře nikde nevyskytuje. To by jinak byl relativní problém. Jo? Ach jo, videohry čeče. Videohry jsou dobrý a měli bychom být rádi, že existují, raťák. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire.